Ahoj, dneska vám ukážu, jak se staráme o naše exoty. Samotná voliéra má silnou bytelnou dřevěnou konstrukci. Jako zeď jsme použili svařené pletivo, aby se dírky neroztahovaly. Máme tam jedny velké dveře, které používáme, když chceme vyklidit vnitřek. No a na boku máme malá dvířka jenom k miskám, aby jsme jim tam zbytečně nemuseli chodit. Také tam mají spoustu hraček, aby se nenudili. Momentálně mají 2 boudy, ale dáme jim tam i 3. No a také tu mají 3 misky. Jedna je na jídlo a zbylý 2 jsou na vodu. Ta větší je spíš na koupání. Rozhodně nesmí chybět sépiová kost a velká jabloňová větev uprostřed voliéry. 2/3 země je písek a zbylá 1/3 je tráva. Jo, jednou za čas jim tam dáme takovouhle tyčinku na okus. Ve směsi mají žluté proso, červené proso, slunečnici a ječmen. Jednou za čas jim dáváme doplňky stravy, jako je vaječná směs, tyčinky a roztok proti bakteriím do vody. Zatím ahoj!